Krásný den přejeme všem. Milí diváci, opět ve studiu můžu přivítat našeho milovaného Petra Davídka. Ahoj Petře. Ahoj, Orbe. Lidi psali, kde je ten Petr, už aby si zase přišel, pan Davídek a tak dále. Já nedělám nic o Takže buď vítán a jo. těšíme se na, všechno, na, všechny tvý informace. Děkuji. děkuju. Zdravím taky diváky, uh, televize Cestých k sobě. Těšil jsem se, až se zase uvidíme budeme si zase moc popovídat o různých zajímavých věcech. No my za sebou máme karanténu dva měsíce. Jak jsi prožil ten čas? No úplně perfektní, protože vlastně jsem byl takový v důchodu. Já jsem byl v důchodu. Jak to vypadá no, já jsem si říkal, léčitelé totiž do důchodu nechodí, že jo? No to ne. No protože to, když už jsou ty moji kolegové staří a jsou nemocní, tak řeknu, už ne, už neléčím, už neléčím, ale vždycky ještě už jenom mě, už jenom mě, už jenom mě, takže vlastně dělají fot, jo? dokud neumřou. No. Takže tě je zajímá, co dělám třeba celý týden, jo? Jo. No tak je, celý týden u mě vypadá takhle. V pondělí volno mám. V úterý si sednu, ve, štru, ve, středu si lehnu, v pátru, ve čtvrtek se oholím, v pátek si zase No a je to ta sobota neděle, na sobě dělal, to je volno, že jo? Tak takhle vlastně, takhle já žiju teďka, mm. úplně krásně, nemusím nic, jo? Mám tu, co chci, no dělám si, co chci. A jinak máš lidi na drátě, vědě? Lidi, jinak lidi jsou na drátě, jsou hrozně vystrašený, takže na telefony, e-maily, ale je toho tolik, že to fakt to nejde stihnout, takže se omlouvám mým klientům a lidem, kteří mi píšou, že ono jenom to přečíst, to, ani, to nejde ani přečíst, jo, tolik e-mailů a, a, SMS, takže když zase třeba... začneš ordinovat, jako dřív. Začnu ordinovat teďka od 27. až vlastně to teďka dovolí. Že jo? Vláda. Mám novou ordinaci teďka, jsem byl v Řepích, to jsem zrušila. Teď mám lepší ordinaci na stůlkách na Velký ohradě. Mm -hmm. Tam mám pořád tři jedna, takže, takže je tam dost místa. A hlavně v té stejné ordinaci lidi v čekárně poslouchali, co říkám. Jo? v té ordinaci, a třeba, že to bylo, slyšet bylo to slyšet, takže to bylo nepříjemné. ale zase některé věci, co lidi poslouchali, tak se jim to hodilo, jo? <hý> že se mě i ptali, jo? že třeba řekli, pan načitel, víte, já jsem jako neposlouchal, ale vy, vy jste říkal, jo? No, takže na jednu stranu to bylo dobrý, ale je zapotřebí mít soukromí, aby lidi měli soukromí. Takže teď je zlepší. no. Takže jsi se za ty dva měsíce krásně odpočinul a potřeboval si to moc, viď? Potřeboval jsem to úplně hrozně, už jsem byl mm. stáhnej, stáhný, zničený. Mně mm. nevadí to, to, léčení, to jako, to můžu léčit furt, ale mě vadí to cestování. Mm. Cestování a táhání těch, těch mých zavazadel po nocích, jo? A tak to, to, mě zmáhá, jako u těch, na těch silnicích zase, každý rok opravují ty silnice, hmm. půl ty stejné místa, to se, takhle se nedá existovat, to jako stránska, to nikam čas nedojedeš a je to hrozně úmorný. Hlavně do Brna, je s ním. Do Brna, to je, to je, strašná, strašná cesta. 50, 80, 50, 80. To, jo, jo, to mluvíš o dejničce. No. To je očistec, Očistecnou je to fakt. No ale jinak, teď jak se mohl odpočívat, tak si určitě měl i vhledy, sny, vize, Um, co tak jakoby nejnovějšího bys mohl předat divákům ze svých vizí a, a představ a, a plánů těch tam nahoře? No, tak teďka, uh, jak říkal Ježíš Kristus, že uh, že na konci těch dnů se začnou dít různé věci. Takže od roku 2012, to lidi si myslí, že to bude konec světa, že jo. Teď ty zásoby a bunkry byly zkoumány a báli kolik lidí se zabraždilo, jenomže to nepochopili, protože to byl teprve takzvaný začátek konce 2012. A ten konec je toho roku 22. Roku 22, akorát, že nikdo neví, kdy to bude, který den, jestli to bude v lednu, v únoru, nebo v prosinci. Tak tam haproje ten rok vlastně. Jo? Oni se mě na to lidi neustále ptají, kdy to jako bude a jak to vypadá s tím dnem. No. A ten den, ten den je daný a to zkrátka přijde včas. No ale musíme si uvědomit, že ti vládci, kteří tady vládnou, tak uh, jsou v situaci, jako byl kdysi Hitler. Když vlastně Němec, Němci prohrávali válku, tak za sebou dancovali, zabíjeli, ničili, pálili. Ano. Takže v té situaci jsou dneska uh, ti vládci, kteří dneska vládnou, že už ví, že, že s nimi bude brzy konec. Tak se snaží aspoň ještě napáchat co největší zla a škody. Ale oni potřebují žít i ty neviditelné, třeba které lidi nevidí, co tady vládnou, a i ty viditelný potřebují naší energie. Že? Mm -hmm. Takže oni, proto je řečeno, stvořitel řekl, že o ono dní a hodině nikdo neví, ani andělé v nebi, jenom otec sám. A je to právě z toho důvodu, že kdyby to věděli třeba démoni anebo e, negativní lidi, kteří tady vládnou, tak by to, tak oni by nás mohli pozabíjet. Ale takhle nemůžou, protože by neměli z čeho žít, jo, neměli by tu energii. Ano. Takže Jak to je... moudré, co? No, perfektně, perfektně. To je mhm. vlastně to, co vymyslel složitel, tak to je úplně úžasný. Jo? jedna z takových věcí třeba e, úžasných je, že e, Anděle jsou s námi, jakoby, s nízkými tvory proti nim, na jednom soukolí. Mm -hmm. Oni jsou na, nahoře, my jsme jako dole. A je to udělané tak, že aby nám ty vyšší bytosti pomáhaly, protože když by ty anděle nám nepomáhali, což se vlastně nedělá, ale kdyby se to stalo, tak my bychom klesali, ale klesalo by celý soukolí a oni by taky klesali. To znamená, že oni ve vlastním zájmu, tím, že vlastně nás tahají nahoru, tak e, i oni jdou nahoru. A tak to je vlastně nejenom s anděli, ale i s těmi e, civilizacemi, jo? že jsme na tom soukolí, že když nám pomáhají, tak oni sami jdou nahoru. Jo? Mm. Ale je to i z toho zákonu, který říká, dej a bude ti Přesně tak. No. Takže vidíte, že ten stav na tom světě se zhoršuje. To jsou ty předpovědi, které říkají, že budou obrovský uragány, vychry, zemětřesení, tsunami, různé různý neštěstí, jo? ale taky velká neposlušnost rodičů. Děti, že budou hodně zlobit. Lidi, že se budou špatně chovat. Jo? Tak to, to vidíš. Jo? Já, třeba, já mám rád děti, ale někdy ty děti v té organizaci co mi chodí, tak, tak opravdu hodně zlobí. Jsou fraskovitý a je vidět, že ty rodiče je milou a dovolí jim všechno, což je špatně, to takhle se zkrátka nejde. Musí to mít svoje hranice. A ještě učím ty lidi, aby, když to dítě, aby rozlišovali u toho dítěte, kdy to je klukovina třeba a, a kdy to je zlo. Takže když je, dítě zdraví a udělá nějakou klukovinu, tak, to je v pořádku, ale když by třeba trhalo mouše křídlka nebo došla polo nějakou kytku, víte, takže to by byl půjčit, že aby rozlišovali, co je zlo. A za to zlo musí být potrestaný. Se třeba matka zeptá, proč jsi to udělal? Já nevím. No tak ho, už to nedělej. No to je málo. Ne. Potřeba neříkej mi nevím a řekně mi hezky, proč si začal tu kytičku. Proč jsi to udělal? Protože on musí potom přiznat, že byl zlej. Mm -hmm. jo? A odmala takhle eh, by měli brát ty děti té odpovědnosti a dotáhnout to do konce. Ne, že bych si rád, ale řekni mi, proč to udělal. A taky, aby si představil, co kdyby se to stalo jemu. No, přesně tak. To malé dítě se taková hlavně, proto, že on nemá tu zpětnou vazbu. Přesně on, on neví, proč, že jo. Ano. To je taky zajímavý téma, tady to, že uh, si lidi myslí, že když se narodí miminko, tak říkají, a teďka třeba je to retardovaný, on má nějaký velký handicap, tak říká, jak je tohle to možné, čistý, neposlodněný dítě a podívejte, co se mu stalo. Kde je ta spravedlnost? No ale ono to není pravda. My jsme to dítě žilo tamhle někde v minulých životech a hmm. zabíjelo, ničilo, mučilo, intrikovalo. No a teď se narodí, to je, to je za to, že jo? Ano. To není jako, že to je jen tak že to je nespravedlivý. Ano. Je to nepochopení, jo, tých, těch rodičů. Je to jasné, že je to trápí, že je takovýhle člověk, který tamhle přepadává lidi a to. No a, no a proč to dávají zrovna k nám? No, protože ten člověk potřebuje pomoc, potřebuje lásky plní rodiče, aby ho tou láskou přepsali a vedli ho hezky. Že? A navíc si rodiče se tím tak něco odpracovávají, očistí se z něčeho. Takže nic tak. není náhoda, že? Ne, není. No a já chci říct, že my momentálně jako v lidské bytosti jsme nedokonalí, my jsme nedokonalí. My, náš mozek pracuje jenom z nějakých 3 až 5 a běží nám z 12 10 šroubovic, jo. teda 10, dvě šroubovice a deset spí. spíš. Takže my jsme celkem primitivní, jednoduchý a máme problémy se naučit básničku třeba. Jo. Většina nebo že jsme fakt nedokonalí, jakoby hloupí. A kdy se začnou další šroubovice uvolňovat, aktivovat? No, to právě souvisí s tím, s tím zábleskem, protože dokud je takovýhle svět hloupý, lidský, vlastně to vidíš, ty různý lidský hloupý systém, jako jsou ty dálnice, že jo? <kly> oni už tamhle mají volnou energii, vznášedla, už, už, to mají k dispozici, ale nedají nám to. Protože, takže, takže se musí dělat dálnice, teď to zdržuje 100 tisíc lidí, musíme měnit gumy, jsou bouračky a to, to už vůbec nemuselo to, to jsou zbytečnosti. No a vůbec ty technologie by e, změnily. Ale k tomu právě, aby jsme e, ty technologie mohli dostat, e, je zapotřebí, aby se nahodili ty šroubovice a ten mozek. Jo? Aby se restartoval mozek a nahodil se na to nebo víc procent. A kdo to nahodí těm lidem? My vlastně jako lidi, celková jako společnost i naše planeta, celý ten systém e, dojde k restartu vlastně. Takže se to všechno vyrestartuje, dokonce i naše hříchy vlastně, co karmický, když někdo někomu něco provede, tak je tam vlastně to, to vlákínko od jednoho k druhému a, a, ten druhý člověk, který ublížil, to bude muset v tomto životě nebo v dalším životě splatit, tak i tady ty vlákna vlastně nám budou odpuštěný, budeme očištěný od, od toho a začneme úplně znova, jako čistý. Jo. Přesně o tom jsem měla jeden sen nedávno. No. Že to všechno bude odpuštěno a Ano, znovu. ano. Velká no. milost pro lidstvo. No. Prostě výmaz. Ano. Přesně tak. To je právě to, co jsem už, myslím, tady říkal, že my nejdeme od uh, hloupého, od pračlověka po inteligentního, my jdeme obráceně. My jsme už na tom na začátku stvoření byli dokonalí a měli 100% mozek a byla náša Jenomže jsme se odtrhli od zdroje, od toho tvůrce, tak jdeme níž, níž a jsme hloupější a hloupější a a děláme takovéhle hloupé věci, že sničíme svět. Ono se říká, že na Zemi je všechno obráceně, zrcadlově. Prostě všechno zvrácený, obrácený. No, je to tak? Je. Protože ten Stvořitel jasně řekl, že e, ten svět udělal tak, že on bude s láskou panovat nad lidmi, bude chránit a bude nám dávat všechno, jako my dáváme našim dětem a lidi, že budou s láskou vládnout nad rostlinstvem a přírodou. No a pak by to fungovalo, tak to všechno je udělané. On říká, že nemůže nikdy panovat člověk nad člověkem, protože to bude k jeho zkáze. My jsme si všichni rovni. Tady nemá kdo ti co rozkazovat nějaký člověk. A když máme lidský vlády, tak tam vždycky se to sklouzne k tomu, že někdo tě chce ovládat a někdo ti bude ubližovat a zneužívat. Že? Tak to vidíme. Proto ten Stvořitel řekl, běžte a dokážete, to tvrdíte, že můžete být bez země vašimi lidskými vlády. Vyzkoušejte si všechny možné vlády. Na to bylo těch tisíc let to ultimátum, to, který končí teďka toho roku 22, aby jsme mm -hmm. si vyzkoušeli všechny druhy vlády. No a jak to, jak to dopadlo? Je to všechno stejný, že jo? Vždycky to někdo nahradí a chová se stejně, že chce zneužívat, využívat toho člověka. To je, jak to řekl tvůrce, že to zkrátka nejde. Až on bude vládnout, tak nás bude chránit a bude nás chránit i před těmito lidmi, kteří chtějí využívat a dělat zlé, že jo, předtím i nás bude chránit. No, ale... Nic tady vůbec budou ještě. Jo, no, ty teďka narážíš na to, jak to vlastně bude ten, k tomu, v tom, na tom konci toho roku 22, mm -hmm. to mě píše hrozně moc lidí tady s tou otázkou, jak to vlastně bude probíhat. Pravdou je, že to nikdo z nás neví přesně, jak to bude, to zkrátka nikdo neví. Protože by ta strana, která tady vládne, ta negativní strana, by se byla to zařídila, ta skládka, to zkrátka nikdo přesně úplně neví. Ale zhruba to bude tak, že momentálně na našem světě vládnou um, negativní mimozemštěni, archonti, že jo? a ty vládnou těm ještěřím rasám, no a ty zase vládnou těm reptolodním rasám, to, tam patří třeba i ty šediváci známí, jak lidi většinou znají. No a eh, nahoře, vlastně na orbitu, je tisíce eh, třeba pleádenů. jsou tam různý rasy, ale hlavně plejádeni nás mají na starost. A právě lidi se mě často ptají, eh, protože ty plejádeni eh, začínají mít převahu nad eh, těmito mimozemskými, který tady vládnou, tak se mě ptají, proč už nezasáhnou ty, ty protože mají obrovský zbraně a technologie. No a navíc tady mají obrovský výsadek, spousta bytostí, jako lidí nebo duší, co je v tělech, jsou z No, oni, vlastně, oni říkají, že oni mají nějakých 160 planet zaledněných a oni říkají, že i my jako lidi spadáme do plejád, že jsme jejich mladší bratři a sestry. Mm -hmm. Takže my jsme taky my do těch plejád. No, proto nás paní na starost, tak... No, ale... Ono, to je hrozně složitá situace, protože ty vládci, kteří tady, tady vládnou, tak drží ty plejáděny v šachu tím, že řekli, že pokud se budou vměšovat do našeho světa, že by nám jako chtěli pomoct, takže tady ten svět zahubí. Učitými Určitými bombami, že by vypustili určitý bomby, který by a topletové bomby, které mají obrovskou sílu a zničili by lidstvo i svou planetu. Jo? Takže donutili vlastně ty plenáděny, že se zatím nebudou vměšovat. Takže by byli rychlejší než oni. To je dobrá no, strana, že by byla rychlejší než ta druhá. No, ono, kdyby, to, kdyby to šlo, jo, takhle. Ale ono to je vymyšlený tak, že ten tvůrce řekl, že ten zásah přijde, až ty lidi musí pochopit mm -hmm. A dneska ještě spousta lidí spí, jako chodí do práce, zábava, je jim to jedno, nakupování, jo, a, a furt ještě žijou tak, jako že, že se nic neděje. Ani nevnímají tu situaci, že se blížíme k tomu konci, nebo nějaký pralesy, nebo nějaká umělá hmota, možná nebo oteplování, jo, nebo ty zbraněvý systémy, který hrozí. Jo. Až teď u toho koronaviru že si se toto lidi uvědomili, že se tady něco děje v zvláštního, celosvětového. A to je předpovězení, že bude choroba, která napadne celý svět, že to je vlastně součást toho konce. No a taky je to součást plánu těch, co tady vládnou, že? Aby nám mohli dát vakcínu a očipovat nás takhle, že To se nepodaří. No, to právě proto ale zapotřebí, aby se ty lidi probudili a uvědomili si, že co to je za vakcínu. Teď mm -hmm. ten Bill Gates vlastně, on se šlubí, no? Dneska jsem četla, že, že ho Rusko zavřelo. Jo, mají ho už? No. Za prvý a za druhý, jestli si všímáš, v Německu jsou obrovský protesty proti vakcínám. No, i v Itálii. A v Itálii taky, takže to se jim určitě nepodařilo. No, tam... Dneska jsem četla ve zprávách, že, že byla Belagici zavřeli. No. Ruska, Rus, Rusové. Jo, tak to je úplně fajn, protože na jedné straně se chlubí, jak vlastně vyrábí tu vakcínu na 10 místech, a na druhé straně se úplně veřejně chlubí, jak, jak vlastně poníží tu populaci, jak tím tou vakcínou, jak, jak sníží tu, tu populaci. Ano. Tak on úplně veřejně to říká a ty lidi, když se o tom nebude bavit, tak se klidně nechají tu vakcínu a tam jde píchnout. Že? A tam jde o to, že pokud tady bude nějakých 10 lidí a bude tady křičet, že to nechce, tak to, to, nestačí. To musí být v tom státě hodně lidí, kteří to pochopí a zkrátka jak že ne. Že? Když říkají, že kdo nebude mít vakcínu, tak Neboť moc do práce, doktorovi, do traume, hmm. do zahraničí, nikam. Takže to nestačí, to musí být těch lidí hodně, že? No, ale že jim to ani nedojde, že on tam, jako říká, že uh, tou vakcínou skoriguje množství obyvatel na zemi. Když jsme ještě u toho, tak ještě takovou jenom zajímavou věc vám chci říct, že ten stvořitel samozřejmě věděl, že v určitou dobu uh, se namnožíme, že nás tady bude hodně, jo? což už vlastně teďka je. A dokonce jsme asi tak jeden a půlkrát uh, i nás víc, než nás by mělo být hmm. jako únosnost planety, že ta planeta to neunese. A právě ti, co tady vládnou, tak už to moc dobře vnímají, protože nejhorší pro naši planetu není smog, ale negativní energie z člověka. Což je taky smog. No, což tak je. Duševní a mentální, to, Ano. Eh, jak ty léčitelé, ty, co jak sklepávají těch rukou, to vůbec nejde dolů. To je tak lepkavý, jako, jo? Že, že to nejde dolů z toho. A tohle to všechno se povaluje. Já si když teď jsem se všiml, jsem byl na Máslaváku, tak to je všude. Na Karlově mostě to je, vypadá to jak, jak vata, jo? vata a, a chroští. Taký vata chroští, ale je to plazma, je to, Hmm. Je to taková látka ošklová a to je všude, na domech, na zemi, na lidech, jen tak prostoru, jo? že to je fakt hrozný. A ta planeta, to jí vlastně škodí, to je plní, jak plní, kyselina, tak se brání tím, nechce, ale musí, protože to jí jakoby bolí, tak používá vodu, že zaplaví město, že to vyčistí vodou vlastně, potopá že jo? nebo že... To zmrzne, taky to vyplaví. Nebo zřejmě. To je pořádný vítr. Vychly, vychly, to vyfoukají uragány, jo. Proto jsou takhle ty uragány. Pamatuješ si, když byla mladá, že by byly takovéhle Ne, Určitě ne. No, vidíš to. A ne třeba několikrát v týdnu, že jo? No, a taky země se a sopky lávy. Protože ona to všechno, vlastně ta země praskne, na to všechno nastrká. Do té praskliny v tuhle a tam se to představí zase to pozitivní energie. Takže tady tím se ta země brání a ti, co vládnou, tak možná dobře si to uvědomují, že by to bylo častější, těžší, až by nás to tady všechno pozabílo. A já jsem chtěl říct, že ten stvořitel <coughs> s tím počítal a věděl, že až nás bude, než nás bude tolik, že vyspělo z těch lidí, že už budeme mít, budeme na úrovni, tak budeme mít takzvaný genetické inženýrství, takže do genomu člověka vložil plánek obrovského obrovský materské lodi, která je kosmický, která dokáže lehce překonávat obrovské vzdálenosti vesmíru. abychom si našli novou, novou, planetu, kde se budeme rozmnožovat. <těk> jo. A oni už to dneska mají, ta druhá strana, ta negativní, že jo, ta kabala, tak je kabala, to jsou ty negativní, to jsou negativní mimozemštění a určití lidé, kteří s tím spolupracují, jsou negativní a škodí. A na druhé straně je aliance, kde jsou zase lidi ze země a pozitivní mimozemštění tvoří alianci. Naštěstí oni už teďka vítězí, že mají obrovskou převahu, takže to je, to je fajn. Tak to jsou takové ty dvě skupiny. A a jak se jim říká ty druhé skupině? Aliance. Aliance, světelná aliance? Nebo no, aliance Jenom, jenom aliance se říká. Mm -hmm. Když se aliance, tak si, tak si myslí ta pozitivní strana mm -hmm. a kabala je ta, je ta druhá negativní strana. No a já chci říct, že ta negativní strana už dávno má to plavidlo, už ho, už ho postavili, už ho mají na to, abychom se, abychom si naše další planety, jsme se rozmnožovali. Rozhodoval, a ne, že nás tady někdo bude zabíjet a korigovat, že nás je hodně, jako to, co oni tady mají v plánu že s náma. Mm. Takovýhle nesmysl. Jako. Takže a hlavně tam je to, to, nepochopení těch tý kabaly, že ten zákon říká, co zase ještě to sklidíš, že se jako nebojí, jo? že e, dostanou potom na frak, že jo. Všechno, co oni Oni si to vůbec nepřipustí, si myslím. No, oni si to vůbec nepřipustí, já to nechápu. To je jako. E, zloděj, který krade nějaký bílý kůň, tak on teď prodává zboží na černo, který získá, ale musí vědět, že ho zavřou za to. A oni jsou úplně tady v té pozici, že Jako tady ty lidi, že se toho nebojí. No takže to byl, to byl plán s listem, že to máme, že si máme najít tu planetu. Já tady s tím ještě mám splnou jednu příhodu. Nedávno u mě začíkali Světkové Jehovovi jo, a manželka říká, hele, jsou tady nějaký pánové v e, saku hezky oblečení a chtějí s tobou mluvit. Tak e, e, Světkové Jehovovi jsou známí tím, že e, oni si myslí, že dokážou všechno vysvětlit, všechny otázky, že dokážou odpovědět. Oni to jsou hodní lidi, ale je, jsou vystrašený, vlastně jsou omezený, protože ty jejich bratři vlastně jim ohraničují, to, to můžeš studovat a tady to už okolo ne. Jenomže když to okolo neprostudujete, tak nemůžete mít nikdy tu pravdu, že ho získala. Že oni jsou hodní ty lidi, ale jsou vystrašený vlastně. Ty, co, jsou, ty, co chodí po domech, myslím, ty, co jsou nad nimi, že jo? Ty nemyslíš vůbec, Ne, ty nemyslím, Já myslím, ne, to ty, ty samozřejmě žijou z peněz a z energie, že jo? Ano. Ale tak jsem teda přišel ke vchodu a ten jeden z nich, Izajáš, 15, lev s kůzlátkem bude v ráji. říkám, hele, chlapi, tady to všechno, já to znám, ale pojďme si říct něco, co nevíte. Tak tím se je hrozně překvapil. A, a, co jako nevíme? Já říkám, v Biblii napsáno, že milujte se a množte se v Genesis, jo? v prvním kapitole, a milujte se a množte se a naplňte zemi. A mě by zajímalo, až se naplní země lidma, takže se zem už nevejdeme, tak to se už nebudeme rozmnožovat. No a oni teda teď, teď byli zaražený, teď už dlouho bylo ticho a ten lidé řekl, ne, to, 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 už ne, to už to nebudeme, to už nás tady bude hodně lidma. Já říkám, aha, pánové, takže eh, už se nebudeme rozmnožovat a tím to skončilo. No, no, to už, to už by pak jako nešlo, opravdu. Já říkám, hele, já vám dám takovou radu, až půjdete někdy, eh, pod nějaký třeba vesnici nebo polouce, kde nejsou lampy, tak se nedívejte jenom horizontálně, ale zvedněte hlavu e, vertikálně takhle a podívejte se, kolik tam je světel. Kolik tam je triliardy planet prázdných, které jsou neobydlené? No, já se vás tam, e, proč by Bůh tvořil e, ty prázdní planety, e, když by tam nikdo neměl bydlet? Je to tak? Takže no, to si vlastně, ten Bůh tam řekl v té Biblii, Zatím první část nějakou, jo? která těm lidem by měla stačit. No a další by bylo, že vlastně postupně lidstvo osídlí celou galaxii, další galaxie, vesmír a další vesmíry. Jo? Těch vesmírů je nekonečný množství, protože ten tůlce neustále tvoří další další vesmíry. Takže přátelé, pokud vám jde o rozmnožování, a bojíte se, že se jako tady přemnožíte, takže vůbec si s tím mějte starosti, rozmnožujte se podle svých chutí a libosti. A protože budete se rozmnožovat i na dalších planetách a v dalších galaxiích. <laughs> no. Takže a tebe, tebe teďka zajímá, ještě se stala, jak to vlastně bude, že jo? No. Takže tam jde o to, že ty negativní mimozemštění, ty archonti, co mají ty bomby, tak se čeká na to, až přijde ten takzvaný sluneční záblesk. To je tím tvůrcem naprogramováno, aby v určitou dobu vyšlehla taková plazma, která půjde jako světlo, plazma, která půjde přes celou země kouli. A ta vlna laková, plazmatická, je naprogramovaná na nejnižší úroveň povahy člověka. Jo? Takže to nebude jako, že si lidi se s tebou, kdo přežije, kdo nepřežije, jako ty ano, ty vystup, ty ne, ty ano, ty dva kluky před, ty ne, takhle ne. To bude udělané tak, že ta energie je naprogramovaná, teď řeknu fiktivně, jo? že třeba od e, minus, nebo 250 mA a niž, tak všechno schoří. Takže lidi, kteří mají tmavou a vodou hrubou, od 250, to je fiktivně, to byste mě brali za slovo, jako, jo? to je jenom fiktivní příklad že ti, co mají 250 mA jako hrubost aury, tak ty okamžitě schoří na místě. A zbytek, ti, co mají 251 a veš, tak ty, ty, těch si to nedotkne. funguje to jako, jako když tady jsou kabely, ty jsou z mědi, tak když do toho pustíme prout, tak po té mědi ten prout jde a tím mědi to nic neudělá. Ale kdyby jsi tam napojila nějaký železný drátek, tak okamžitě jak se to dotkne toho železa, tak to vyprstne, jo. Tak to se stane. Takže mimozemštěni, kteří tady nemají co dělat a dělali tady zle a okupovali tady to lidstvo a dělali velký zle, a lidi, kteří jsou nenapravitelní, tak ty schoří na místě, ty zmizí vlastně, ty schoří a už tady nebudou. No, pak bude ještě druhý druh lidí, kteří tady dělalo zle, ale tak nějak to svědomí mají, takže ty budou muset ty se budou nahánět k soudu a budou muset přiznat svoji vinu a omluvit se za to. No a ti, kteří budou to ego mít takový, že to nebudou chtít jako přiznat a omluvit se, tak ty budou odveženi k centrálnímu slunci, Alkion, a tam se rozpustí jejich duše, což je teda velký průšvih. Protože lidi, kteří by chtěli dělat zle v další inkarnaci, a jako necítíš, že to je špatně, tak už potom je zbytečně, aby tady fungovaly, Že? Takže to je plán pro tady ty lidi. No a zbytek lidí zůstane, že jo. A právě se mě hodně lidi ptají, jestli přežijou, nebo jaký je to kritérium, že Tak si lidi musí uvědomit, že ten stvořitel nemá zájem pozabíjet ty lidi. On má zájem zlikvidovat jenom ty, který jsou nenapravitelný a který by na věky dělali, dělali, zlo tady. Tak jenom ty, ty vlastně ostraní. Tady by stačil jen takový Hitler nebo Stalin a už by to začalo znovu. Jako. Tak jak říkal Kristus, že oddělí zrno od plevelu a ovce od kozlů, tak to, to je, ten systém, tady ten, který přijde, který to okamžitě vyhladí. A samozřejmě um, taky uh, ten záblesk zlikviduje všechno, co je špatné na světě ty stavby, ty fabriky, auta, počítače, techni veškerou techniku, která je, která škodí vlastně, jo, tak to všechno zmizí. V to zmizí, tady nebude nic. Máte třeba lidi ptají, a co budeme dělat, a kde budeme bydlet, a to bude hrozný, a... Ale musíte si lidé dobří uh, uvědomit jednu věc, že ty uh, plejátské lesy a další, které jim pomáhají, uh, a celá ta chce uh, galaktická, tak uh, oni jsou už miliardy let před námi. Miliardy. Vemte si, co jsme my jako lidi za nějakých 120 let nebo za 100 let tamhle se šermovali, nabíjeli pušťu ze jako zepředu a dneska určitě tak do Za 100 let nějakých. Jo. A oni jsou miliardy let v tom vývoji. Tak co všechno už mají, to budete koukat. Co všechno mají. Neuvěřitelné věci pro lidi. Krásný, jako perfektní. No a <kým> takže... Postavit nový dům je otázka nějakých 8 minut. Za 8 minut mají technologie, že stojí dům, si vyberete v kvantovém počítači, v holografickém, si vyberete dům, no a za 8 minut, za 8 minut ten dům je postavený. To se naprogramuje do takového kamene, ten program. Ten, program se, ten kámen se aktivuje jiným kamenem. Ty kameny začnou bublat takhle, bubliny, takové bubliny lepkavý. 5 metrů, 10 metrů, 12 metrů. A teď najednou z těch bublin už, vylejí zástřech a okna, už ty bubliny opadávají a, takhle se to vyčistí celé a to trvá nějakých 8 minut. Takže se právě lidi bojí, když všechno bude zničený, kde budou bydlet, tak to je takhle, takhle to jde, že nebudeme na pospas. Ale já chci ještě říct, že ty rasy mimozemský, ty pozitivní, ty plenácký, nám samozřejmě dají ty technologie, některý, jo, ale oni, oni, nám nemůžou přikazovat, že my vás budeme teďka vyučovat a poslouchat. Oni nás budou motivovat. <coughs> motivovat nás budou. Oni, se, oni řeknou, chtěli byste replikátory, plavidla na volnou energii, zařízení teleportační, aby jsme mohli cestovat rychle. Chcete? Dobře, ale necháte se od nás vyučovat, jak správně se chovat, člověk člověku a přírodě. A potom vám ty technologie jsme ochotní poskytnout. No a potom dál, když už vlastně nás to naučí, tak nás taky nemůžou nutit, aby jsme to dodržovali. Protože oni mají taky zákon, ty e, vesmíru zákon, kde se říká, že vyšší inteligence se nesmí měšovat mezi nižší. Takže oni nám nemůžou jako něco přikazovat. Ale zase nás budou motivovat a řeknou, pokud celá planeta lidská se budete chovat už podle toho, jak jsme vás to naučili, tak budete vpuštěni a můžete cestovat po celé galaxii a využívat různé technologie. No a lidi to samozřejmě budou chtít, takže se tak budou chovat. Takže takhle pěkně to je hezky vymyšlený. Jo? A právě ještě jsem chtěl že ten tůlce, oni dají ty pládění a ty rasy pozitivní by už dávno zasáhly, že by jsem už by, už by to vymyslel, že by sem šli. Jako. Ale ten tvůrce potřeboval, aby ty lidi pochopili, kde to žijeme, v jakém světě, jak to tady vypadá. A my musíme dojít až úplně do toho konce, aby lidi viděli, že opravdu by to byl náš konec. jo? Jak přírodní, tak zbraňový, tak sobecký různě, tak aby to ty lidi pochopili. Proto to je tak udělané, vlastně, že ta druhá strana vyhrožuje tím plánům, že nás tady jako pozabí všechny. Že? To je tak schválně udělané, aby nemohli ještě dřív zasáhnout, než jak je určeno. A kdo podle tebe bude potom vést zem, zemi? Kdo, to je bude vládnout téhle planetě? No tam právě to je, že budeme dostávat pokyny, protože my už jsme dokázali, že my to neumíme jako lidi. Že? jo. Takže Stvořitel dává pokyny andělům, andělé dávají pokyny e, různým bytostem na různý úrovni, úrovni, a ty budou pokyny nám. bude to civilizace, nebo kdo to bude? No ano, bude to, jak jsem ale říkal, jo? že e, bude to civilizace, že nás třeba povedou ty, ty práděni, jo? Jako v Atlantidě. Jo, Oni, tak, a, ale zase ty plejádaní mají na sobou jiné bytosti, který jsou třeba z fotonu, jo, že jsou zase na vyšší úrovni, tak ti zase, zase poslouchají ty. Jako. A ono to je rozumný, protože eh, tam jde o to pochopení, že tady ty rasy taky vraždili, zabíjeli, ničili si svět, postavili, rozbili město, postavili, rozbili, postavili, a řekli, no, jsme normální, taky museli tím projít. Jo. Takže tam vlastně eh, do té vlády se necpou eh, ty lidi jako u nás, jo. Tam je, protože u nás se dovládli spolu proto, aby si vydělali peníze, že jo, namastili si kapsu. Hmm. Ale tam ve vládě jsou lidi, kteří upřímně chtějí pro ty lidi něco udělat. Tam peníze nemají ani. Takže tam jdou, že je to pro ně jenom větší a že se chce hodně namáhat, jo. Tam se tak nespou do té vlády jako tady, jo. Hmm. Do Evropské unie 750 tisíc, aby tam zadali tu ruku a bojí se, že když ji zvedat nebudou, tak ty peníze, o ty peníze přijdou. Že? Té vlastně, oni jsou podplacení těma penězma, aby to ruku zvedali, že? Mm -hmm. i v náš neprospěch. Tak tam se neexistuje, tam opravdu ty vlády jsou upřímný, spravedlivý a respektují zákon ve smíru. Byte tam už pochopili, že kdyby to dělali špatně, že se, že se poškodí. Že? Takže nám budou vládou tady terasy, ty ty plácky, že? jim zase vládne další rasa, ale, ale v, v spravedlivě spravedlivě jako mm -hmm. mají ty zákonitosti. že no, Vidím tady jednu takovou, jeden takový problém, a sice pliádělni jsou ryze technická civilizace, čili tam u nich fauna a flora neexistuje. Co budeme dělat s tím problémem, že vlastně oni neumí ne, nebo nemají vypěstovaný vztah k fauně a flóře. No, tak proto tam nebude jenom ta rasa pliácká, jo. Která, nám, která nás povede. Ale tam je celá ta galaktická federace, tak všichni se, nebo většina z nich bude chtít s náma, nám pomáhat jo, v těch různých oblastech. Čiže to nebude jedna civilizace, jediná, která ano. nás povede? Ano. Je to jo. nějaká aliance? No, je to vlastně z té federace, už jsou daní dopředu, který nám budou pomáhat, ale ty plány jsou zvolení hlavně kvůli, kvůli svým jo. Jsou A, nejpodobnější. Ano, protože no. aby se lidi nebáli, jako protože až uvidíte různé rasy, tak některý, byla jak želva nebo jak nějaký zvíře nebo jako ještě jako had. Oni jsou i vybračně nám blízko. Mají no. relativně nízký vybrace, na rozdíl třeba od, ještě od jiných jinak vyspělých civilizací, že jsou nám blízko. Tak I tím stylem může... života, protože jsou třeba různý vodní vodní rasy, které musí různě nějaký jakoby želvý rasy, jo? vypadá hmm. jak třeba želva, musí žít ve vodě. E, nebo nějaký taký, jako bahno, bahnitá zem, je to že v bahně, jo? Je, to, je to, je to divně, že i, i tady tím stylem... To by jako... se nám tady nelíbilo, no, víc. to by to no, ale oni opravdu takhle <coughs> žijou a mají ty plavidla obrovské, třeba takové ty vodní, vodní rasy a tam plavou v, v té raketě mají. Tu vodu, jo, že... Petře, no co se bude dít s bytostmi, které žijou e, pod zemí? Víš, co myslím? Vím, vím. Agartu, to myslíš? Třeba. No, tak <coughs> oni s náma budou v soužití, jo? Tady ty bytosti. To je... Čili budou tam žít dál? Můžu, jako, no, budou, e, že ten jejich, e, ta jejich forma života se nenaruší? No, co myslíš? Můžou žít dál, jo? Můžou tady žít dál, oni vlastně tady už jsou tisíce let, vlastně, jo? mají vytvořené krásné města v, podzemí, v, tom podzemí, a, no, anebo e, jim bude umožněno najít si novou planetu, jo? to už jak budou chtít. Oni tady jsou docela rádi, viď? No, už mají ten svůj systém vytvořený, krásný, že jo. Mají to solární slunce, umělý, udělaný, hmm. perfektní. Takže opravdu v podzemí jsou nádherné města, jo. vodopády, lesy, všechno. Musel a, a se tam ty podívat, no, Byl, Vícekrát takové, že jsem od malá se vlastně chodím dívat, nejenom jenom, jenom, sem, ale i na ty různé planety. No a proto právě mě mrzí tady ty počítače pomalý, anebo e, ty auta, já potřebuji do Brna, chci projít ale portálem a chci být v Brně. Že, je, že když to vidíš, jak to funguje, jak je to snadný a pak to tady děláme všechno e, nesmyslně, zpomaleně, jo? tak to je všechno potom pro tebe horší tady ty technologie. No, a, a, my si tady škodíme těho, těma technologiemi hlavně. Hmm. No takže e, lidi se mají na co těšit. Jako, jo? A <coughs> oni třeba říkají, ty mimozemištění, že oni už osvobodili různý planety, jako jsou naše planety, jo, že byli utiskovaný tady těma ještěrama a různýma rasama. Tak třeba říkají, že e, většinou to bývá tak, že všichni chtějí do vesmíru. Všichni, jako když se dozví, že mají tu možnost, tak budou chtějí do vesmíru. No a oni říkají, no tak proč ne? Oni mají ty plavedla obrovský 42,5 km. 42,5 to je jak celá Praha, takový plavidlo mateřský. No a, a to není problém jako vzít obrovské množství lidí a ukázat jim ten vesmír. No a další, další co jako říkají, že že chtějí všude, jako, tak to jsou ty replikátory. To je vlastně jako obrovskou prostě se. jo. Řekneš um, třeba, uh, knedlo je a zajdu v vteřinu to máš a dokonce i tak teplý, že to můžeš domů jíst. <laughs> Takže ty lidi, ty rodiny, oni říkají, že... Oni říkají... Že to ještě víc, než na to že za koronakrize. krize. za karantény. Ne, ale že to, Já migraci, to, samozřejmě. to naše tělo vlastně tím, jak bude restartovaný a nahodí náš, ten, náš mozek, tak na, naše imunita bude tak dokonalá, že nebudou žádný e, tlustí lidi, ani žádný jako vyzáblý hubení, ale všichni budou krásně štíhlounky, jo, všichni. Hmm, a knědlo ve teda tím pádem skončí. Kdo? Jídlo vepřezelo skončí. Ne, to neskončí. Naopak, to bylo zračné. Ty vezikány, <laughs> Ale bude to bez vepřa, doufám. Ne, bude Jinak to Jinak bychom nebyli vyvinutá civilizace, kdyby jsme se dál navzájem pojídali. Ne, ne, ne. Právě že proto jsou ty replikátory. Že se nemusí zabíjet zvířátka mm -hmm. a bude to vyrobený takhle u, uměle. Ze soji. Třeba. Ne, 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 to vůbec ne. No, protože, je, když vlastně... Já ti rozumím, je to nějaká hmota která bude chutnat stejně jako to vepří. No, ale já si jenom chci říct, že to maso je e, vlastně, e, když, je tady, když je tady třeba steak hovězí, jo, tak mezi hovězím steakem a mezi energií je technologie replikátor, který umí zmačknout tu energii podle určitého vzorečku do tvaru a chuti toho masa. Takže tam se nebude nic zabíjet, ani, ani to nic z něčeho. Jako, jo. No, takže, a nebo lidi... třeba nebude mít vůbec potřebu jíst? No. Jako fyzické jídlo? To jo, ale... Nebo bude mít nějaký amarony. No... Uh... Plný proteinů a vitaminů a minerálů. třeba... <kly> tady byl ten Montfort, jo? Tak tady docela dost lidí se tím pobláznilo, hmm. že zkouší uh, nejíst, ale já osobně chodili ke mně do se různí lidi a taky kamarádi a známí to zkoušeli, ale Všichni ale umřeli na to, to, to není, není to žádná legrace. No to člověk už musí mít, být připravený. Musí být duchovně vyspělej ten člověk a musí to dělat opravdu Přesně, pomalu. Jenomže oni opravdu všichni, co znám, tak málem na to umřeli. Hmm. Já bych sem hmm. chtěl k tomu říct to, že <coughs> tady nebylo cílem, aby ten Montfort to, lidi naučil, aby jsme, to, aby jsme byli na té bráně. A to z jednoho důvodu. Momfort nám měl ukázat pouze, jaký možnosti my lidi máme a kam až bychom mohli dojít. Jo? Ano. Jenomže jídlo se nepožívá až od šesté dimenze, jo? kde už nepotřebuješ jako jíst a nepotřebuješ technologie vyrábět, ale, ale, už všechno jenom to říct myslí. Takže do té páté dimenze jsou stále technologie a stále se jí. Jo? A chci říct, že ten stvořitel vlastně tu naší třetí dimenzi nebo tří dimenzi udělal tak, on říká vlastně, že udělal rostliny, ovoce a zeleninu, a abychom to, abychom to jedli. Jo? A představ si, kdyby jsme to nejedli, ty potraviny, tak jak by se změnila tvář země? To bychom už nepěstovali tady zelení a ovoce a, a zeleninu. Jak by to změnilo jako e, tu tvář země? To by ani nešlo. Takže my tí třetí dimenzi máme jíst. Jo, ten tůl se nám to řekl, že máme jíst e, to ovoce a zeleninu. Tady ještě je taková zajímavá věc, jak ten složitel to udělal perfektně, protože e, on říká vlastně... E, že lidské tělo je udělané z prachu zemského. Mm. Kolik dá se bavím s lidmi a oni řeknou, že to mám kteří zakože, že Bůh do nás udělal jako z bláta. Já říkám, a kdo říká z bláta? Ten uh, stvořitel to psal židům, kteří neměli školu žádnou, byli to zemědělci že <kly> a pastevci. Tak jednoduchým jazykem mi vysvětloval, že, uh, že jsou udělaný z prachu zemského a Vlastně celková ta půda obsahuje celou mendělovou tabulku prvků. Hmm. Takže z těch částí z půdy, z těch prvků, kde se z toho skládáme. Takže oni to úplně perfektně. Z těch minerálů věc? Z těch minerálů, z těch látek, všech jsme složení. A teď je tady vidět, co vlastně je ta vlastnost toho tvůrce, jak nás miluje, jak nás má rád, jak to s vámi myslel dobře protože bychom mohli jíst tu hlínu nebo jenom ty prvky zlatosti, bylo bych no, železo, že bys, to musel, že bys to jedla. A šlo by to taky takhle. Jo? Jako se po zubech. si <laughs> <laughs> to nastrouhat. A špatně jo? bys to trápil, to zlato. no a takže on udělal tu perfektní věc to, že udělal vlastně mezi naším tělem a mezi těmi prvky, mezi tou půdou udělal ten mezičlánek a to je to ovoce nebo zelenina že to udělal perfektně, protože on vlastně říká, aby, abychom nejenom jako jedli a živili to tělo, ale abychom se z toho radovali. Takže člověk, než piješ domů třeba jo, a partner ti něco udělá, teď to voní, už, už, už sliny. Teď, teďka, teďka se budíš ono to je krásně barvý, zelený, to máš pěkně udělanou. Jo, že to není jako jenom, že že to sníž a hotovo, ale že se můžeš radovat ze života. A kdybychom požívali jenom ty prvky, tak určitě bys ti, bys to neměla chuť. Jako. Jo? A dneska si dám železo, stříbro a zlato. Jo, mňam, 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 to určitě by nešlo. Takže vidíme i tu laskavost toho tvůrce, jakým způsobem udělal ten mezičlánek vlastně. mm -hmm. Že ty plody už tahají z té půdy ty prvky a my to pěti na jako kvůli cestou to znamená, že my e, na zajitý planetě, třídimenzionální, máme ještě jíst právě. Jo? A kdyby ty lidi chtěli podle toho podat, tak to by, to by bylo špatně. Dělá dobře, že do toho ovoce přidal ty sacharidy. Ono to chutná víc těma sacharidama. <laughs> Peťo, tomu všemu bude předcházet, nebo budou předcházet, už předchází obrovské změny a lidi se bojí změn. Co by si poradil lidem, člověku, jak zpracovat ty strachy nebo jak se postavit k existenčním strachům, protože to největší břemeno, kterými tady lidi máme, jsou existenční strachy. Strachy ze změn, strachy ze smrti. A to, co nás čeká, je jedna obrovská změna, jedna změna za druhou. Už teď se to děje v podstatě. Teď si to, ty lidi mohli vyzkoušet vlastně, protože dojde k tomu blackoutu, to znamená, že nakonec opravdu nebude prout, ne, nebude fungovat policie, vojsko, krámy nebudou, to, tomu zákonu to musí dojít. A teď jsme to i tak trošku mohli si toho nadechnout, jak by to bylo, že když by e, byl zákaz chodit do práce, zákaz, jak by to bylo, tak by vlastně za chvilku došel plyn, elektřina, už by, už by to nefungovalo vlastně. Ty lidi by museli... Co by dělali ty lidi? A to nebude trvat dlouho, ne? To ne, byl ne, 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 to právě, protože proto je řečeno, že Nastane tak veliké soužení všech národů, jaké ještě nikdy nikdo nepoznal. A kdyby nebylo zkráceno, tak se nezachrání ani jedna duše. To znamená, že my hmm. do toho jako všichni padneme, ale kdyby ten tůlce včas nezaslásil, tak tak lidi zemřou. Takže se to jako určitě. nemusíme se toho bát. Představa no. bez elektřiny je pro nás nespěšně náročná, ani nepředstavitelná. Přesně tak, no. Takže já si myslím, že až by potom k tomu došlo, že ti lidi se zhluknou, když mají baráky, mají pozemky, mají půdu, že ty rodiny se třeba semknou a že budou na nějakém pozemku, kde budou mít tu zeleninu, ovoce a tak nějak, že se to jako člověk vydrží, že se i podělí a tak. A nemyslíš, že to bude mnohem rychlejší, že se ani nestačí zhluknout? Protože takováhle věc se musí dělat jako velmi rychle. Teď si představ, že no. třeba porodnice budou v blackoutu. Jo? Hmm. Tam nefunguje nic, v podstatě, bez, bez elektřiny a tak je to ze vším. Ani vlastně dneska jsou všude elektrické dveře nebo elektronické dveře. Jo. víš, jak už je? Jo. si myslím, že to bude mnohem no, rychlejší. Proto to, to bude to. Je to tak řečeno, že to bude opravdu rychlejší. že Víď? To by jinak nikdo nepřešlo, takže hmm. se toho lidi nemusí bát. Ale bude to nepříjemný, samozřejmě, protože jsme zvyklí na to pohodlí. A Kristus a, um, vlastně říká, že, že uh, to, ta nová zem přijde v porodních bolestech, vlastně z toho nepříjemného a najednou nádhera krása, jo? A to, jak žena má porodní bolesti a bolí to, a potom, když to, když to, když to miminko, tak je šťastná a za rok tam je znova. Mm -hmm. Takže to, na to člověk si <laughs> a to je hezký, to se všem bude líbit. Takže eh, chci říct jako, aby se lidi nebáli, že to opravdu všechno je promyšlené a ta pomoc tady je daná, jako opravdu, že ty, ty plány nám opravdu pomůžou, jo. Hmm. Ale jsme to přečkali, tady ty věci. No ale teď jde i o tom, o ty problémy i dneska, že, maj, že jsou lidi hodně vysašený. Ale je zapotřebí, aby... A ten koronavirus si někdy dostal na kolena, viď? Jako, to vidíš, jako, že ta vláda nebo Evropská unie za to vůbec ti nepomůže. Jako, jo? Ta Schillerová ministrině financí řekne podnikatelům, já, já už dva měsíce nedělám, a, z čeho bych měl žít a z čeho mám všechno zaplatit. A ona řekne, kdybych prodával náhodou barák, tak nemusím platit tu daň, jako tu prodejní, jo? Tak to, to, mě pomůže, jako jo. Víš, mm. jako takovýhle pomoci, jako, od té vlády. Tak každý OSVČ dostane svoji částku, ne? No, ale jedno, to je jednorázová, že jo? vlastně by tisíc. Na to máš dva měsíce a teď máš platit nájmy, máš z toho žít, máš z toho mm. nějaké půjčky, tak to, to je nic, jako, že jo. Mm. No, ale jako vidím to v ordinaci, že většina, většina těch podnikatelů a vůbec lidí žijou od vyplaty k výplatě. Takže dva měsíce, když nepracuje, tak to je dost likvidující jako pro ty lidi. No a takhle se k tomu taky potom dostaneme, k tomu konci vlastně, že to nebude fungovat, takže to bude trošku takové nepříjemné, ale všichni to, se z toho dostaneme, a protože to půjde rychle. Tak, Tam jde tak. o to, aby ty lidi nebyli sami. Aby měli aby se ty lidi stýkali, hlavně jde o partnery, jo? aby, aby partneři se semkly. I tam, kde jsou nějaké šarmátky, tak aby si ty lidi v těch rodinách řekli, um, jestli vůbec um, toho partnera nebo tu partneru, partnerku chci, a pokud ano, tak pojď, sedneme si a, a dáme ten život do pořádku. A já jsem zjistil, že ty lidi si ani nedokážou spolu říct nějaké věci, co je trápí. Vůbec si to neřekla, až já to pak s těma řeším v té ordinaci, v drobnosti to on by chtěl, nebo takhle 15 let že, že s tou manželkou nespí ani a, a písal e, trápí se, ona se tak stačí jenom pár slov, pojď, ale začneme znovu. Co ty na to? Jo, domluvit se a, a, a je zapotřebí, aby ty partnerství fungovaly správně a potom aby měli i dobrý přátelé, na těch se můžou spolehnout. Protože potom v těch klíčových situacích, když jsou sami, tak to budou mít těžší, že jo? No. A právě je řečeno, že nejtěžší to budou mít matky s dětma. To je vždycky, když je válka nebo něco, tak ty matky s dětma jsou na tom nejhorší, No, takže je zapotřebí, aby fungovaly partnerství, aby lidi měli dobrý přátelé, kteří se potom zhluknou a, tak nějak se potom podělí o ty potřeby nebo o ty různé potřeby, že? A rozhodně se toho lidi nemusí bát, jo? ten stvořitel, jsem říkal, že nemá zájem ty lidi vyhladit. Hmm. On má zájem ty lidi přebrat od, to, od toho opravdu od toho zla a zbytek těch lidí. To zlo toho, to je jenom ale hrstka. Těch, je, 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 je těch, lidí to je pár. Že? Většinou lidi, kteří živou kradou podvádí, tak to dělají, protože jsou k tomu donucený, že mají problémy existenční. Kdyby nikdo na ně zrovna netlačil, tak oni to dělat nebudou, ty lidi. Aha. Takže tam jde o to, že v tom novém světě bude všeho dost, tak tam není důvod, proč by měl krás podvádět nebo se nerozdělit, jo? Nebo, nebo závědět, nebo, nebo chamčit. Jako. No. A ty lidi budou vyučil, že ten půlce nemá zájem ty lidi vyhladit, protože on miluje to, ty lidi, ale on má zájem je vyučit. O, tam jde o to pochopení. A ty lidi zažili tady ten svět negativní, a pak zažijou ten krásný, a už to zpátky ne, nebudou chtít. A budou si vážit. A samozřejmě ještě, že bude i nějaký odpad, že tam budou lidi, kteří třeba slíbí, že se budou chovat slušně a stejně budou mít ten sklon dělat zle, tak pro ty je připraveno nehostinný planety. Že vlastně teleportují na nehostinný planety, kde je třeba let, zima, mraz, kde je tma, že žijou v podzemí, kde je málo jídla, kde je jenom písek. A tam budou žít konce svého života. Takže i, i na, na to je ta myšleno, že z toho, co přežije, tak ještě ty lidi, když budou ti dělat zlé, tak budou teleportovaní. Takže opravdu ta společnost se bude udržovat čistá. Jo? My jsme tu planetu dostali, darem od toho půlce s tím, že se o to budeme hezky starat. Čo? A ne, že to budeme ničit. No a kdo bude ti ničit planetu nebo ti dělat zlé, tak tady srážka pro něho už nebude mít, řečeno. Takže vidíš, když bude ten dobrý základ, ty lidi se budou vyučovat, tak bude, na světě bude krásně. Takže se, máme se opravdu na co těšit. Jo? Plus to zdraví, jo? že naše buňky se budou obnovovat na 100 To znamená, že staří e, vizuálně ovládnou zhruba do věku 25 let. Vizuálně. A mladí dorostou do věku 25 let. Takže mezi tvými dětmi a mezi tebou bude rozdíl jenom ve zkušenostech. Ale jinak budete vypadat stejně mladě. Jako. Bude hezky, ne? To bude zajímavý. Budeš chodit na diskotéky zase. <laughs> <laughs> jo, jo. Že vlastně i ty lidi, dneska, ty starý lidi se ještě budou rozmnožovat i na jiných planetách, protože oni omládnou a, a budeme žít minimálně 100 000 let budou žít lidi. No. Takže opravdu ten svět bude názorně krásný a, a bude, bude, vlastně stále, co se učit, co dělat, sport, zábava, výuka, cestování, rodinný život. Takže se máme opravdu na co těšit. Ale tohleto měl ten stvořitel pro nás od začátku připravený. My žijeme nenormální život, jo. My jsme tak vůbec žít neměli, aby se měli bolesti, aby byly války, aby ti někdo ubližoval aby si stál, a to vůbec takhle být nemělo. Ale ta podmínka byla, že se budeme držet toho půlce, který nás bude neustále napájet a který nás povede. Vlastně. Takže tady jde o to, že ty lidi se odtrhli vědomě a řekli, dej nám pokoj, my chceme sami a nevněšuj se. No a protože nám byla svobodnou vůli, tak nám to jednou na umožnil, i když viděl, že nás to bude bolet. A teď se vrátíme zpátky tomu systému, to znamená, že ten spořitel to, ten svůj plán s lidmi nezrušil, on ho pouze oddálil o to ultimátum. Je tam je to řečeno, že není možný, když stvořiteli něco vyjde z úst, aby se to nevrátilo a nesplnilo. Nějaký mravenci, aby jako řekli, my to, nechceme, my to nechceme, dělat s tobou, co chceme, to nejde zkrátka. Takže my se vrátíme k tomu původnímu plánu toho stvořitele a ten původní plán byl, stvořil lidi s tím cílem, abychom se radovali ze života. A k tomu my se teďka navrátíme právě. Už se na to těšíme. Že víc. budeme osvobozený vlastně, jo? jako i jiný planety, ale dokonce i ty bytosti z těch osvobozených planet nás sledují a už se těší, až se s námi setkají. Akorát vám vytýkají, že jsme zda hodně agresivní, jo? že oni až takhle agresivní nejsou jako my. To bude všechno jinak. No. Už se na to moc těšíme. No. Petře a já se budu těšit na příště. Jo, budeme pokračovat k tom zajímavém povídání, budou, povídání o budoucnosti, mm -hmm. těším se na to. Měj se co nejlíp, ať zdravíčko slouží, ať nemáš až moc lidí do poradny, protože prostě přeju ti, aby se měl jak odpočinek, tak i práci, mm -hmm. aby se byl spokojený. A radost ze života ti přeju. Přesně, to je zapotřebí, aby se člověk na něco těšil, aby se radoval. Ano. Ze života, jo, každý den. Ať je to vepřek, knidlo, zelo nebo kytička, za zahrádce, cokoliv. <laughs> viď? Jo. Já se teda loučím i s televizními diváky a budu se s vámi těšit příště na silenou a rozloučím se ještě mým stálým krédem. Na světě je krásně, ale záleží s kým ho prožijete. Mějte se hezky. To je moc hezky.